Randí Niall Horan s australskou herečkou Olympií Valence? Už dřív se o tom šuškalo. Teď Olympia potvrdila, že jsou si opravdu hodně blízcí, často si dokonce píšou a kdykoliv jsou ve stejném městě, tak společně tráví čas. Přesto ale spolu prý nerandí. Tak schválně, jak dlouho jim to nerandění vydrží? The Weeknd se pochlubil, že chystá novou knížku. Spojil se známým komiksovým vydavatelstvím Marvel a první díl komiksu, který se bude jmenovat Starboy, vyjde už příští rok. Tak to vypadá, že Chris Brown šel konečně do sebe a polepšil se. Dlouho neměl žádný průšvih, což je u něj skoro nadlidský výkon. A navíc se krásně stará o dcerku Royalty, kterou vede k hudbě. Že by nová bubenice? Richard Krajčo v sobotu po 20 minutách ukončil divadelní představení, které mělo trvat 2,5 hodiny. Důvodem podle něj bylo špatné ozvučení sálu, kdy diváci od 10. řady dál vůbec nic neslyšeli. Pořadatel se brání, že to není pravda a že zpěvák na zvukovce prý byl. A fanoušci na Facebooku nadávají na diváky, kteří rušili, mluvili a taky odcházeli.